Ve čtvrtek 24. října se na letišti v Hradci Králové uskutečnilo koordinační cvičení složek integrovaného záchranného systému s jednotkou hasičů letiště Hradec Králové. Námětem cvičení byla nehoda letadla s osobním automobilem na pohybových plochách letiště. Při nehodě došlo ke zranění 6 osob. Cílem cvičení bylo prověřit činnost dispečerů letového provozu, dojezdových časů hasičů letiště a složek integrovaného záchranného sboru. Celý zásah trval 35 minut. Vědomí, stavěný to otevřený krvácení na stěně, ráno.